dnešnímu tématu, o kterém chci mluvit. A jak víte, tak já tady mám takové pomocníky k tomu dnešnímu kázání, protože mluvíme o penězích. Já si to spočítám, přes tím chci něco tady podnikat a dělat, tak ať se mi vrátí všechny pak zpátky. Ale mám tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tisíc. A každý z nás asi víme, že když učili nás to někde už možná v první nebo druhé třídě základní školy, že když máme 8 tisíc takhle prostě v keši a jednu tu tisícovku z toho odeberu a dám to například Dobroslavovi, tak kolik mi tady zůstalo? 7, že jo? Není v tom žádný trik, jako, jo? Není to, že má to odpovědět pan Ježíš nebo něco jakoby jiného. Jo? Je to normální klasická matematika, to znamená, že 8 minus 1 je 7. To znamená, když jsem někomu něco dal, když jsem dal Dobroslavovi teďka tisícovku, tak mi zůstalo pouhých prostě 7 tisíc korun. To znamená, je to základní princip, který o penězích víme, který o dávání víme, že když já něco někde dám, tak mám najednou prostě méně o to, co jsem dal. Jo? Myslím si, že u toho moc dlouho nemusíme prostě zůstávat, že zvlášť u peněz tomu všichni rozumíme a víme, jakým způsobem to funguje. Problém je, že tohle nás přivádí do takového určitého postoje, který si myslím, že není úplně biblický. A ten postoj, který úplně není biblický, je, že mnohokrát díky tomu, že když někomu něco dám, tak vím, že mám méně, tak mě to přivádí k tomu, že nechci dávat. Jo, jednoduše, jakoby nechci, aby mi to všichni jakoby rozebrali. Jo? Myslel jsem, že budu pokračovat a budu dál to rozdávat po sále, a věce se už hlásí zde taky. Ale nevím, jestli bych to pak dohledal po skončení bohoslužby, tak radši ten experiment nebudu dělat. Ale každý Dobroslav už vrací 500 zpátky, že je chytrej a mě podnikat, ale já ještě budu číst Dobroslave na závěr pak ten příklad o hřivnách, takže tam se naučíme něco, jako, že mi máš vrátit víc, ne. Ale, máš to rozmnožit teďka během toho služby. Ale to, co chci říct, je, že jsme se naučili žít nějakým způsobem život, který já nazývám život zavřené pěsti. To znamená, že svírám ty peníze tady a říkám, nikomu z vás už dál nic nedám, protože to je moje. Když se podíváte ale na takový ten jednoduchý symbol té zavřené pěsti, tak je to taky trochu, mohli bychom to nazvat mezinárodní symbol hněvu. Jo? Když někomu ukážeš prostě pěst, já se vám přiznám k takovému mému osobnímu hříchu, když někdy řídím po Praze a někdo mi něco udělá, tak mu ukazuji pěstě a někdy mu ukazuji něco jiného, jo? Ale tohle to každý prostě tomu rozumí. Každý tomu rozumí, jako nech toho. Nebo když budete vědět, že tam mám pár tisícovek a přijdu prostě s tou zavřenou pěstí, tak to znamená, že jednoduše, že vám nechci nic dát. Ale pak je ještě jiný symbol, a to je symbol otevřené ruky. My máme takového malého pejska doma, jsme si pořídili, a dokonce ten malý pes ví a rozumí tomu, co to je otevřená ruka. Když ji otevřu a zapískám na něj, nebo řeknu, pojď sem, tak běží, protože si myslí, že něco dostane. Kdybych chodil s tou otevřenou rukou a na ní měl ty tisícovky, které mi už tady padají, tak asi každý z vás by rozuměl tomu, že si může vzít. Že je to vlastně symbol toho, že něco dávám, že něco chci rozdávat. To znamená zase velmi jednoduchý symbol, kterému asi všichni rozumíme. A já bych chtěl přesně dneska o tom mluvit. Chtěl bych mluvit o penězích, protože mluvíme o tom celý měsíc červen, to poslední neděle, kdy tady bude Jeff a bude mluvit o otcovském srdci, ale teďka mluvíme o penězích. Já bych chtěl dneska, kdybychom mohli mluvit o tom, co to je život otevřené ruky. Co to je život, který se nebojí žít nataženou otevřenou ruku. Víte, je jedna věc s tou otevřenou rukou, že když chodíš s tou otevřenou rukou po světě, tak každý si může vzít z toho, co chce. Ale má to ještě jednu výhodu, a to je to, že zavřená ruka nikdy nic nepřijme. Do té zavřené ruky, když mi tady dá,
chtěl dát nějakou další tisícovku k tomu, tak se to tam nevejde. Ale když máš otevřenou ruku, tak nejenom, že dáváš, ale seš připravený i pro to, aby si dostával. A pokud náš život bude žít v tom, že nějakým způsobem budeme dávat, tak zároveň, pokud budeme žít ten otevřený život, tak to je zároveň život, kde my zpětně můžeme dostávat. Chtěl bych demonstrovat teďka něco ještě dál s těma penězma a poprosím dva nějaké pomocníky, aby tady přišli ke mně, třeba Dobroslava a Dana tady, kdybyste mohli tady přijít. A budeme zase mluvit tak úplně jednoduše ze života, protože si myslím, že peníze jsou velmi součástí našich životů a všichni jim nějakým způsobem rozumíme. Představte si, že vydělám někde těch, už tu mám jenom 7, když tak mi to vrajde Dobroslava, tisíce, už ji nemáš, ale zkusím pohledat, ať mám celých 8. Představte si, že jsem někde vydělal 8 tisíc korun. Zaplatil jsem daně a všechny pojištění a já nevím, jo, co je dneska třeba. Vrátila se, podívejte se. A teďka pozbíral jsem všechny prostě svoje nezaplacené faktury a tak dále a mám za měsíc zisk 8 tisíc korun. To znamená, vydělal jsem 8 tisíc korun, všechny účty doma jsou zaplacené, ty peníze mi zůstaly a já je chci nějakým způsobem investovat. Chci je investovat a pro jednoduchost budu mluvit, že Dobroslav představuje banku. To znamená, chci je dát do banky. A svěřím je nějakému investorovi, svěřím je třeba Zdanovi, který bude pracovat u mě ve firmě a řeknu, Dane, tady je to, co jsme prostě vydělali, je tady 8 tisíc, odnes to do banky, ulož to do banky. Takže to dá to odnese a předá to tomu bankéři. Jo, trochu mi Dobroslava hlídejte, protože víte, jak to dneska je s bankama, jo? Tam se je spousta, jako není to úplně jakoby jednoduché, takže koukejte za mě na něj, ale teďka si představte, že život jde nějakým způsobem prostě dál a tak, jak to v životě chodí, najednou se mi zkazí auto, nebo moje manželka zjistí, že potřebuje nové šaty, nebo nový šatník, nebo skříň, nebo já nevím, cokoliv, vymalovat dům a byt a tak dále. A najednou za 2 měsíce, za půl roku, za rok já zjistím, že těch 8 tisíc potřebuju prostě zpátky. Tak jdu za tím svým investorem, kterého reprezentuje prostě Dan, a řeknu mu, Dane, já bych potřeboval ty investice zpátky. Já potřeboval, aby si šel do banky, aby si to zpátky prostě vzal. Takže my tady reprezentujeme s Danem ty, co ty peníze nějakým způsobem mají a vlastně a nějak s něma něco dělají, obchodují. A teď si představte, normální je, že Dan půjde do banky a ta banka mu ty peníze zpátky dá. Ale představte si, že by Dan šel do banky, řekl bankéři, ať mu dá to, co tam vložil, a pokud možno ještě víc, že jo, takhle by banky měly fungovat, i když dneska nefungují. Ale teď si představte, že ten bankéř by mu řekl, pane, je mi líto, ale naše banka úplně jakoby nefungovala tak, jak měla a stále se nějaké problémy, my máme problémy s cashem, my vám nemůžeme vyplatit to, co jste si tady prostě vložili. To znamená, že najednou někdo by ty moje peníze, které mám, v uvozovkách ukradl. Já jsem měl peníze, já jsem je svěřil, já jsem je nedal tomu bankéři. Dobroslav je nemá proto, aby si je použil pro svoje účely. A kdyby Dobroslav teďka jako bankéř přišel a řekl, no Alice chtěla nové auto, tak jsem musel pár účtů tady vybrat a koupit jí nové auto, tak by řekl, mě to vůbec nezajímá. Já chci moje peníze zpátky, mě nezajímá prostě, co tvoje Alice v čím jezdí nebo nejezdí, vydělej si peníze, ale to jsou moje peníze a asi bychom každý byli nahněvaní. Konec konců v životě se mi to jednou stalo, až přes mnoha lety, možná si vzpomínáte vy starší na takovou banku, která se jmenovala Banka Bohemia a já jsem v ní měl nějaké služební peníze z nadačního fondu Nehemie, měli jsme tam účet a jednoho dne jsem přišel k té bance a tam byl papír nalepený, že ta banka je zavřena a že už nevydává žádné peníze, přeskrachovala. Jsem říkal, to si dělají srandu, úplně si pamatuju ten pocit. Jsem říkal, ještě to nejsou moje peníze, co já řeknu prostě teďka těm lidem, kteří vlastně mě, jako já jsem představil toho Dana, kteří mě svěřili ty peníze, abych je použil na nějakou dobrou věc a já teďka ty peníze nemám.
Jo, nakonec to dopadlo dobře, a protože jsme tam neměli víc jak 100 tisíc, tak banka do 100 tisíc ty vklady vyplacela, takže jsme to dostali. Ale rozumíte všichni tomu, co se snažím říct? Ale teďka to chci posunout ještě někde jinde. Zatím jsem já s Danem představoval ty majitele těch peněz, kteří je nějakým způsobem prostě svěřili někomu jinému. Ale teďka to otočím. Otočím to do toho, že Dan a Dobroslav, nebo ještě jinak, takhle to řeknu, že já, jakoby ten majitel toho účtu, já reprezentuji s Danem Boha. Protože Bůh říká, že všechny peníze jsou jeho. A Dobroslav, jako ten bankéř, reprezentuje mě, reprezentuje nás jako lidi. Reprezentuje mě, sebe, každého jednoho z nás. To znamená, Pán Bůh nám svěřuje nějakým způsobem peníze a říká, já vám důvěřuji a já vám dávám. Já vám dávám dostatek, máte prostě co chcete. Ale všechno je vlastně moje. Mně to patří, moje je to bohatství. To není vaše. Pán Bůh je tak štědrý, že v Biblii ve Starém zákoně, my se ještě k tomu dostaneme, ale v Biblii ve Starém zákoně je popsaný takový princip, kterému říkáme princip desátku. To znamená, Pán Bůh Izraeli řekl, vy si můžete použít 90%, 90% vám dávám z toho a jenom 10% je něco z toho, co chci já zpátky. Přestože to je všechno moje. To je docela dobrý deal, ne? Dobrý obchod, kdyby nějaká banka, kdyby někdo fungoval na takových úrocích, kdyby někdo fungoval takovým způsobem, že by vám říkal, já ti dávám prostě tisícovku, 900 korun si z toho můžeš použít a 100 korun mi někde ulož do nějakého fondu, nebo něco podobného. Tak těch 100 korun prostě je mých a těch 900 ti dávám jako dárek. Takovým způsobem vlastně Pán Bůh nakládal, takovým způsobem Pán Bůh mluvil ve Starém zákoně o penězích. To znamená, děkuji vám, chlapi, ty peníze si raději vemu zpátky. Jsou tam všechny, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Dopadlo to dobře, takže Dobroslav reprezentoval dobře Boha, ten vás neokráde nikdy. Ale chtěl bych přečíst teďka pár biblických veršů, které vlastně mluví o tom, o čem jsem mluvil. Agabus 2. kapitola 8. verš, tam Pán Bůh říká, mé je stříbro, mé je zlato, je výrok Hospodina zástupu. To znamená, Pán Bůh říká, moje je všechno, co tady je, co tady vidíte. V Genesis 2. kapitole 15. verš, tam říká, Hospodin Bůh postavil člověka do zahrady v Edenu, aby ji obdělával a střežil. To znamená, my jsme takovým bankéřem pro správu těch božích věcí, které Pán Bůh tady na zemi má. Pán Bůh říká, já vás postavím já jsem vás postavil na tuto zem, do té země jsem ukryl zlato a stříbro a všechny ty věci, mluvili jsme o tom na tom předchozím shromáždění. A Pán Bůh říká, vy jste správcové toho, co já vám dávám. V Matouši ve 25. kapitole od 14. verše Ježíš vypráví takové podobenství o správci. A to je to, čím jsem vyhrožoval Dobroslavu i před chvíli. V Matouš 25. od 14. verše se píše toto. Je to jako když si člověk při odchodu cestou svolal své služebníky a svěřil jim svůj majetek. Jednomu dal 5 hřiven, dalšímu 2 a dalšímu 1. Každému podle jeho schopností a odešel na dalekou cestu. Ten, který dostal 5 hřiven, ihned šel, nechal je vydělávat a získal jiných 5. Podobně ten, který dostal 2 hřivny, získal jiné 2. Ten, který dostal 1, ale šel, zakopal v zemi a tak ukryl peníze svého pana. Po dlouhé době se pán těch služebníků vrátil a účtoval s nimi. Když přistoupil ten, který dostal 5 hřiven, přinesl dalších 5 hřiven a řekl, pane, dal jsi mi 5 hřiven a podívej, získal jsem dalších 5. Jeho pán mu řekl, výborně, dobrý a věrný služebníku, byl jsi věrný v malém, svěřím ti mnoho. Sdílej radost svého pana. Potom přistoupil ten, který dostal 2 hřivny a řekl, pane, dal jsi mi 2 hřivny a podívej, získal jsem další 2. Jeho pán mu řekl, výborně, dobrý a věrný služebníku, byl jsi věrný v malém, svěřím ti mnoho, sdílej radost svého pana.
Potom přistoupil ten, který dostal jednu hřivnu a řekl, pane, věděl jsem, že jsi přísný člověk, že sklizíš, kde jsi nezasel a sbíráš, kde jsi nerozsypal. A tak jsem odešel a ukryl tvou hřivnu v zemi, protože jsem se bál. Podívej, zde máš, co ti patří. Jeho pán mu odpověděl, ty zly a líny služebníku, věděl jsi, že sklizím, kde jsem nezasel a sbírám, kde jsem nerozsypal, měl jsi tedy dát mé peníze směnárníkům nebo bankéřům a já bych si po návratu vzal, co mi patří, i s úrokem. Vezměte mu tu hřivnu a dejte ji tomu, kdo jich má 10. Každému totiž, kdo má, bude dáno víc a bude mít hojnost, ale tomu, kdo nemá, bude vzato i to, co má. A toho neužitečného služebníka vyhoďte do té venkovní tmy, tam bude pláč a skřípění zubů. Docela prostě přísný trest na to, že ten člověk neudělal skoro nic. Ale to je ten problém, kterému my jako křesťané někdy na této zemi nerozumíme. Že když neděláme nic, a když si řekneme, no když jsem zaž nic tak špatného neudělal. Dostal jsem jednu, schoval jsem ji, přišlo účtování, tak jsem prostě tu jednu zpátky vrátil, tady je a hotovo. Ale my vidíme, že ten pán se rozčilil, že byl prostě naštvaný, že nestačí jenom nic nedělání a takové to zachování toho, co nám Bůh svěřil. Učíme se taky z toho podobenství, že každý z nás má něco jiného. Jeden měl 2, nebo kolik tam bylo 3, jeden dostal 1, 3 a 5. A každý nějakým způsobem to, co dostal, tak s tím hospodařil. To znamená, nemůžeme se porovnávat podle toho, kdo sedí vedle nás, nemůžeme se dívat na ty potřeby, které jsou kolem nás, ale to, co potřebujeme, to, na co se potřebujeme dívat, tak je to, co Bůh nám svěřil. Kolik nám Pán Bůh dal, jakou my vlastně máme kapacitu. Proč, když mluvíme o penězích v církvi, tak si můžeme položit otázku, proč potřebuje Bůh naše peníze? K čemu už jsou, když Bůh říká, že má všechno, co je na této zemi, že jeho je bohatství? Já vám řeknu tajemství, Bůh nepotřebuje tvoje peníze. Bůh nepotřebuje moje peníze. A kdyby je náhodou potřeboval, tak on si je umí vzít. Zjistili jste to? On nemá problém s tím, aby si vzal od nás peníze, když by je náhodou potřeboval. Ale Pán Bůh je nepotřebuje. Někdy si lidé říkají, dobře, tak když je Bůh nepotřebuje, tak je potřebuje církev. Samozřejmě mohli bychom diskutovat o tom, že potřebujeme nějaké peníze, aby jsme zaplatili nájem a takové ty nejdůležitější věci, ale myslím si, že naše dávání by nemělo být ani ovlivněné tím, že tvoje církev potřebuje peníze. Že nějakým způsobem, nebojím se dokonce říct, že ani tvoje církev nepotřebuje peníze. A že bys neměl dávat z té potřeby toho, že potřebuješ zaplatit nějaké účty. Tak oni tam jsou jako chudí, oni nemají peníze, nemají na fakturu. Pastor tam dneska ráno povídal o tom, jaké dluhy má náš sbor, tak musím něco dát. Jo, cítím se, že potřebuji něco dát. Myslím si, že ani ten motiv neobstojí. Já věřím, že dávání je určitý životní rytmus křesťana. A my se dostaneme se za chvíli k tomu. Proč dávání je životní rytmus křesťana? Protože to je to, co jsem vám ukazoval na tom příkladu s Dobroslavem a s Danem. Pokud ty peníze by byly naše, tak my můžeme přistupovat k tomu, že si říkáme, tak to, co je moje, tak já z toho někomu něco dávám. Ale opak je pravdou. Ty peníze nám byly pouze svěřené a Pán Bůh nám říká, já ti nechávám 90%, za to si zajdi nakoupit a kup si auta, oblečení a jídlo a jít do kina, do divadla. Utrať si prostě to, jak chceš a dělej s tím, co chceš. Ale já chci, aby se učil pravidelně tomu principu, že to není tvoje. Aby si pravidelně vždycky, když účtuješ a někdo dostává vyplatu každý týden, někdo každý měsíc, někdo jednou za rok, když podává daňové přiznání, tak zjistí, kolik tam má, kolik vydělal. Je jedno, jak často to prostě dáváte, ale je důležité, když zjistím, kolik jsem vydělal, abych vzal to, co mi nepatří, abych to dal někde, kde to patří. Abych to dal zpátky Bohu. Ne proto, že to Bůh potřebuje, ale protože já potřebuji dávání.
Proč já potřebuji dávání? Že jsem byl stvořený k Božímu obrazu. A Pán Bůh je ten, kdo dává. Rozumíte tomu, že Boží charakter je o tom, že On dává. On neustál, On nám dal zemi. On do té země ukryl zlato, On do té země dal zdroje, On se o nás stará. Bible je úplně extrémní v tom, jak Bůh popisuje, jak se stará o tuto zemi. Že ani jeden vrabec nespadne na zem bez toho, aby on chtěl. Že ani ty vlasy, které mi vypadly z hlavy, tak se to nestalo bez toho, aby Pán Bůh tomu prostě dovolil. On je měl spočítané a i ten zbytek, který tam ještě někde vzadu roste, tak má spočítané. Prostě Bůh je extremista v tom, když přemýšlí o zaopatření, když přemýšlí o dávání. Bůh dal to nejcennější, co mohl dát. Bůh dal svého syna, dal Ježíše Krista. On ho dal. On když dal syna, tak neměl syna. To je přesně to, co jsem tady demonstroval na začátku, že když máš 8 000 a 8 000 někomu dáš, tak nemáš nic. Bůh měl jednorozeného jediného syna v nebi. On ho dal, on ho poslal na zem. On ho dal nám lidem jako výkupné. A Ježíš dobrovolně dal sebe. Mohli bychom mluvit do nekonečna o dávání, do nekonečna o tom, že Boží charakter je o dávání. Bůh dává, Bůh neustále dává, vkládá do našeho života. Pro nás to ale přirozené úplně není. My žijeme ten život, ty zavřené pěsti. My jsme naučeni tím, že to, co máš, musíš si hlídat, musíš dávat na to pozor, nedávej, protože když dáš, tak budeš mít méně. Jo, a taková ta matematika z druhé třídy nás provází celý život. A jednoduše to působí v nás, to, že rosteme jako pěkní sobci na této zemi. Moje přirozenost není dávat. Já mám rád peníze, ale rád si je někde ukládám, rád si je schovávám. Já nejsem člověk, kterému by dělalo potěšení prostě jít a někde dávat. Samozřejmě je určitě potěšení, když se už překonám a jdu a někomu něco dám a vidím ten úsměv na tváři toho člověka a tak dále. Ale vždycky, když dávám, tak ve mně funguje ta matematika z druhé třídy. A říkám si, když já dám, tak já budu mít méně. No, 3 děcka, které si chtějí oblíkat a které chtějí chodit do školy, teda některé chtějí chodit do školy. A mám prostě svoje účty a svoje potřeby a potřebuji nějakým způsobem zaplatit ty účty. A když někomu dám, budu mít méně. To je přirozené, že to sobectví je nějakým způsobem v nás. Že je zakodované v nás. Ale proto jsem se rozhodl. A nikdy jsem nelitoval toho rozhodnutí. Rozhodl jsem se v mladí, protože jsem byl takhle vychovávan svým tátou, rozhodl jsem se, že od první svojí vyplaty, která byla nějakých 1 000 korun v té době v Třineckých železárnách, když jsem ji donesl domů, tak z té 1 000 koruny jsem vzal 100 korun a donesl jsem to do církve jako svůj první desátek. A od té doby jsem to až na možná 5 nebo 10 výjimek za celých těch 30 let, nebo kolik to je, co dávám, kdy jsem se dostal do různých potíží a nedal jsem desátek, tak celý, skutečně bych to spočítal možná na prsty 2 rukou měsíce, kdy jsem nedal Bohu minimálně 10% z těch mých příjmů. Možná někdo říkáte, věříš v desátek? Já osobně v něho věřím. Ale když nevěříš v desátek, já s tím vůbec nemám problém. Když věříš, že to je starozákon, já s tím nemám problém. Protože Bůh v Novém zákoně říká, že jeho je všechno. To znamená, nemusíš to dávat jako desátek, můžeš to dávat jako 20. Můžeš dávat 30. Můžeš dávat cokoliv, se rozhodneš, ale my potřebujeme pro zabíjení našeho sobectví mít systém v našem životě, který způsobí to, že každý měsíc nebo pokaždé, když držím cash ve svých rukou, který přistál do mého života, že vemu a část toho cashe někde odložím a řeknu, Bože, to je tvoje. Já věřím, že desátek nebo to pravidelné dávání nějakého příjmu, že patří do církve. Pokud ale jste tady někdo, kdo tomu nevěříte, zase já se s váma nebudu hádat. Dávejte to někde jinde, dávejte to do toho, čemu věříte. Bible říká, že Bůh miluje ochotného dárce, to znamená, miluje toho, kdo ochotně dává. Pokud nevěříš církvi a jsi na ní naštvaný a nemáš rád to, co dělá, tak přirozeně tam nebudeš dávat. Ale to tě nezastavuje, to tě neomlouvá před tím, aby si přestal dávat.
Prostě potřebuješ dávat, potřebujeme dávat, potřebujeme mít v našem životě vlastně ten boží charakter toho, kdo neustále dává, kdo žije ten život otevřené dláně, kdy vlastně já neustále dávám, ale Pán Bůh může dávat stále víc a víc dovnitř. Představte si takový obraz, nebudu to tady ukazovat, abych tady nezničil nějaké to vybavení, ale představte si hrníček se špinavou vodou, který mám. A teďka ten hrníček s tou špinavou vodou dám pod pramen tekoucí vody. Pustím prostě kohoutek někde tady na toaletě a ta čistá voda tam bude téct a bude téct. Co se stane po nějaké dlouhé době? Ten všechno to špinavé, co je vevnitř, tak vlastně bude vyčištěné tou čistou vodou, která do toho přichází a která do toho teče. Já věřím a jsem přesvědčený o tom, že Pán Bůh chce, abychom my jako církev, abychom my jako boží lid, a teď nemluvím o organizaci, ale mluvím prostě celkově o věřících lidech, abychom změnili způsob uvažování a smyšlení o penězích v této společnosti. Abychom se stali lidma, kteří budou extravagantně dávat. Kteří budou dávat nad své nějaké uvažování a pomyšlení nad to, co je normálně, co je běžné prostě ve společnosti. Několikrát jsem tady říkal ten příklad, jak někdy bezdomovcům nebo nějaké čišnici v restauraci dám nějaké dyško, které je úplně jakoby nad. Jo, nevím, kolik vy dáváte, možná někdo dáváte to, co já dávám nad, ale já někdy prostě za oběd nechám, já nevím, 100 korun dyško. A teď je úplně, tam stojí s otevřenou pusou a říká, ale to je stovka. A říkám, já vím, že to je stovka. A hrozně si to prostě vychutnávám, když cítíte úplně takový ten naraz, že to není normální. Že někdo mi přece nemůže dát stovku jen tak. Nebo na ulici, když vidíte nějakého člověka, který je v potřebě a dáte mu něco, co ale přesahuje něco. Samozřejmě nedávám to vždycky a nedávám to pravidelně. Tolik toho zase nemám. Jo? Ale snažím se někdy si udělat takovou radost a pozbudit prostě sám sebe skrze to, jak vidím ty rozzářené oči. Jak jednou se mi ta čišnice rozplakala v restauraci, když se mi prostě dal 100 korun a utekla prostě za bábře a já jsem se tam usmíval prostě u toho stolu. Já věřím, že to, co máme, to, co Bůh nám dal, je jako ta tekoucí voda, která může téct do té společnosti, která je špinavá, nečistá, která je plná korupce a plná lidí, kteří svírají své peníze v těch zavřených dláních a říkají, nikomu nic nedám, to je moje. A ty můžeš být najednou jako ten prámen čisté vody, který do toho prostě, do té špiny, do toho narazí a věci jsou měněné. A společnost může být skrze to pročišťovaná a měněná. Já bych poprosil teďka, kdybychom mohli pustit kousek videa, které je z něčeho, čemu se říká Care Centrum, takové centrum, kde se starají o potřebné lidi ve Spojených státech, v Chicagu, v církvi Willow Creek a trochu to budu komentovat. Doufejme, že se to podaří. Takže takhle vypadá jejich centrum v Chicagu. Můžeme to pustit? Věřím, že to je něco, co ve městě, co ve společnosti může být jako ten pramen tekoucí vody, která teče a kde věci jsou dělány úplně jiným způsobem. Je to tuším ve španělštině s titulkama, tak pokud někdo rozumíte, jak si to můžete číst. Takhle vypadá jejich obchod, jejich sekretárový obchod, kde vlastně lidé přinášejí oblečení, oni je perou, čistí, starají se o ně, hezky to vlastně mají rozvěšené, uložené a potřební lidé, kteří jsou v té společnosti, tak se tam vlastně přicházejí nejenom pro oblečení, ale pro spoustu prostě věcí pro domácnost a další potřeby. Takhle vlastně sbírají v církvi ty,
ty svršky, to znamená, když lidé přicházejí do církve, jsou tam krabice, kde to můžou házet, a pak je služba v církvi, kde to berou od našej. Jo, vidíte, že tam je spoustu praček a tady mají koše, do kterých to dávají. Systém, jaký v tom mají. Tam jsou dvě služby, které chci ukázat, protože jsou to 3 minuty, tak jdeme do konce. Další službou je tady ta opravna aut, kde vlastně lidé, kteří jim doslouží nějakým způsobem auto v rodině, nebo si chtějí koupit nové, tak než aby ho dali do bazaru za 10 tisíc, tak ho dovezou tady do církve a tam jsou automechanici, kteří vlastně to auto opraví, dají mu nějakou novou fasadu, to, co potřebuje, aby fungovalo, a ty auta pak vlastně rozdávají a dávají potřebným lidem, většinou matkám, svobodným a tak dále. V Americe je, že bez auta prostě se skoro nedá žít, takže v Praze by to asi bylo zase jinde. Tady už běží obchod s potravinama, kde znova tam jste mohli vidět nějaké mražené kuřata, nebo co to bylo, celé regály, které jsou plné jídla, a potřební lidé tam zase můžou přicházet a buď dostávají úplně zdarma, to znamená dostávají kupony a můžou si vybrat jak v supermarketu, kolik jídla potřebují, anebo za nějaké malé peníze si vlastně koupí kupon a jdou a udělají prostě cokoliv. Takže to je jeden z takových příkladů, jak věřím, že takový proud čisté vody může téct do společnosti. Byl jsem nedávno, nebo minulý rok někdy jsem byl v Británii a byl jsem tam v takovém podobném centru, které bylo víc evropské, to je takové jako něco, co reaguje na americkou potřebu, ale v Británii tam měli podobné centrum, kde bylo fitness centrum, byli tam lékaři, zubáři, protože Británie má velký problém s dentistama, takže tam byla ordinace, kde chudí lidé mohli přicházet a nechat si zdarma opravit zuby. Byla tam vlastně taková škola podnikání, kde měli několik kanceláří, které na měsíc, 2, 3 si mohli začínající podnikatele pronajmout a za nějaký levný peníz, měli tam svoji adresu, že jo, a mohli nějakým způsobem začít fungovat, a zároveň tam v tom business centru byl coach, který je koučoval a pomáhal jim. A zase bylo to o tom, že brali lidi, kteří byli bez příjmu, zaopatřili je, postarali se o ně, pak je učili podnikat a pak je prostě vypouštěli do toho, aby oni dělali to stejné. Mohli bychom mluvit o mnoha prostě různých věcech, jak se dá pomáhat, jak můžeme být těma, kteří dávají a kteří uvolňují. Není důležité úplně to, co jsme viděli, nebo to, co jsem říkal o té Británii, ale myslím si, že to, co chci, to, s čím chci, abychom zůstali, abychom odešli z toho dnešního shromáždění, je, abychom přemýšleli nad tím, že Pán Bůh nás povolal k tomu, abychom dávali, abychom byli extravagantní v dávání. Abychom byli těma, kteří dávají jako šilení, kteří uvolňují prostě kdekoliv to jenom jde. Přemýšlejte prostě o tom. Přemýšlejte o tom, že Pán Bůh skrze vás může udělat něco jiného, něco velikého. Že Bůh nás může použít proto, aby podobné věci se staly tady v této zemi, aby se staly v Praze. Já jsem mluvil minule tady na bohoslužbě, když jsem mluvil o penězích, tak jsem mluvil o tom, že Pán Bůh mi položil takovou podobnou vizi na srdce. Zatím je to v úrovni toho, že chci zhánět peníze a šetřit peníze a ukládat je někde na dobré bezpečné místo, ale chci našetřit alespoň 100 milionů. A za těch 100 milionů chceme koupit budovu a chceme tam provozovat něco podobného. No nemáme prostor, abych mluvil o všech detailech, a ani všechny detaily nevím, ale začínáme přemýšlet a uvažovat tímto směrem.
Přemýšlejte prostě a sněte nad místem, kde možná podobným způsobem někdo může opravovat auta, kde lékaři můžou poskytovat zdravotní péči, kde můžeme mít nějaké mateřské centrum, které se bude starat o matky, které jsou v potřebě, kde důchodci, invalidé a jiní lidé, kteří jsou v potřebě, kde budou moci přijít a odnes si tašky plné jídla, aby měli z čeho žít. Přemýšlejme nad různýma podobnýma věcma. To jsou jenom nápady, které se rodí v mé hlavě. Ale věřím, že možná vaše hlavy jsou plné jiných nápadů. Ale to, co chci říct, je, nebojme se snít velké sny o Bohu, který nám dal proto, abychom my mohli dávat. Abychom mohli dávat dál. A já se modlím o to, aby byli lidé v tomto sboru, abych já mohl být tím člověkem, který se bude stále víc a víc posouvat procentuálně, ne k tomu, jak dávají lidé, nebo jak dávali lidé ve starém zákoně, ale k tomu, jak dává Bůh. Setkal jsem se s dvěma takovýma podnikatelama ve Spojených státech, kteří mi říkali, já dávám dneska 90% a jenom 10% mi stačí na to, abych přežil. Dávám tak strašně moc, že to 90% mých příjmů. Že mám tolik, že víc prostě nepotřebuji a těch 90% rozdám. To zní skoro jako Bůh v nebi, který říká, tady máš 90% a to si ne. Já dneska z mých příjmů dávám, blíží se to ke 20%. A věřím, že můžu jít dál. Modlím se o to a navyšuji to. A chci být ten, kdo se učí fanatickým způsobem dávat. Přesto, že to není moje přirozenost. Přesto, že bych se nenazval, jako, že jsem člověk, který má nějaký dar štědrosti. Ale chci dávat, chci uvolňovat, protože věřím v dávání. Věřím, že to je něco, co může změnit tuto společnost. Věřím, že to je něco, co je popsáno ve Skutcích apoštolských ve 2. kapitole, kde se píše o církvi, která měla tolik, že vlastně se stala něčím, že se stala nebezpečná pro celé římské impérium v té době. Byla to církev, která byla milá všem lidem, protože naplňovala jejich potřeby. Byla zároveň nebezpečná, protože představovala nějakým způsobem určitou ekonomickou sílu v té společnosti a proto Herodes a všichni ti lidé, kteří byli kolem, tak se jí báli. Že najednou korupce a všechny ty věci, které v té době fungovaly stejně, jako funguje u nás, když žijete v prostředí, které je štědré a které dává, tak úplatky najednou jsou prostě vyřešené. Proč bys měl uplácet, když dostaneš zadarmo, že jo? Uplací se v tom tvrdě korupčním a takovém tom nejtvrdším kapitalistické společnosti. A já samozřejmě, já nejsem socialista, nejsem socdemat, jsem vždycky blíž víc na pravici, pokud se ptáte na moji politickou orientaci, ale já věřím, že můj Bůh je štědrým Bohem. Amen. Že můj Bůh je Bůh, který chce, aby tato společnost byla šokovaná tím, jakým způsobem můžeme dávat. Na závěr řeknu jeden příběh ještě, který jsem slyšel v Austrálii. Když jsem tam byl, tak jeden z pastorů jedné velké církve, Phil Pringle, vypravil ten příběh, že četl v novinách jednou výzvu, nebo takový ten příběh nějaké nemocné holčičky, která byla nemocná, potřebovala operaci asi za půl milionu dolarů. A ti rodiče neměli, byla to chudá rodina, proto dávali výzvu a vytvářeli takové konto a tak dále. A Phil Pringle, najednou pán Bůh k němu promluvil a řekl mu, zaplaťte to. A on řekl, co? A Bůh mu řekl znova, zaplaťte to celé. Tam bylo telefonní číslo na tu rodinu, on ji zavolal, tam se ozvala ta paní a Phil Pringle říkal, my vám to chceme zaplatit. A říkal, co? No četl jsem tady teďka ten mizera. A ta paní říká, nedělejte se mě srandu a položila telefon. Říká, vytočil to ten telefon podruhé a říká, já si nedělám legraci, já jsem pastor té církve a rozhodl jsem se, že vám tu operaci zaplatíme. Na druhém konci ta žena se rozplakala a říkala, to je strašně moc peněz. Jste si jistí, že to chcete zaplatit? Phil řekl, jo, jsem si jistý, pán Bůh mi řekl, že to máme zaplatit. Ona říká, co chcete za to? Musíme začít chodit do církve, nebo máme se popřít? Phil říká, ne, vůbec nic nechceme. My vás chceme požehnat a my vám to chceme zaplatit. Přijel pak v neděli do církve, vypravil ten příběh, vypravil, co mu Bůh řekl a řekl, církev, teďka tady máme koše a vybereme ten půl milionu dolarů na to, aby jsme tu operaci mohli zaplatit.
on má v církvi asi 3000 lidí, trošku víc než my tady, ale Fir říká, než ty koše doběhly do konce, tak tam bylo 3 500 dolarů. Bylo tam o 5 000 dolarů víc, než kolik byla ta částka, že to bylo 500 000, tak 500 000 a 5 000. Všechno jim to dali, požehnali ještě navíc a byli schopni vlastně uvolnit ten dár. Pak se dlouho psalo o tom, co ta církev udělala a otevřelo jim to prostě dveře do sociální oblasti a do mnoha jiných věcí. Já věřím, že tohle je náš Bůh. A já věřím, že jako církev nás vede k tomu, abychom měli koše našeho života, teď nemyslím ty koše, které tady běhají na sbírku, ale abychom měli koše našeho života, které budou přetekat, kde budeme neustále dávat, kde budeme rozdávat, kde budeme uvolňovat, že to nebude o tom, že budeme říkat, já nemám, proto nemůžu dát, proto nemůžu zaplatit tamto a tamto, ale že budeme lidma, kteří budou extravagantní v dávání, kteří budou extravagantní v rozdávání, kteří budou věrní v tom malém, v tom každodenním, co Pán Bůh od nás čeká, očekává, a kteří půjdou za to a budou dávat dál a dál a dál. Přesně tak, jak to píše apoštol Pavel v Korinském, 2. Korinském 8. a 9. kapitole. Já se chci modlit teďka o to, aby Pán Bůh požehnal každého z vás, kdo nějakým způsobem dostal víc než jednu hřivnu. Já vím, že jsou lidé, kteří nejsou povoláni pro to a ne každý musí mít miliony a musí přinášet miliony do Božího království. Jsou lidé, kteří dávají svůj čas a své talenta, dávají jiné věci. Ale věřím, že každý v tom malém, co máme, potřebujeme dávat. Ale chci se modlit za lidi, kteří umí rozmnožit peníze, kteří mají ten dár, kde Bůh jim ho vložil do jejich života. A chci se modlit za vás, aby vám Pán Bůh nadpřirozeným způsobem mohl požehnat, aby vám mohl ukázat, kterým směrem máte uvolnit ten pramen financí, pramen požehnání z vašeho života, abyste mohli být ti, kteří budou šokovat celé okolí, kteří budou takovou šokovou terapii pro vaše rodiny, přátelé, blízké, příbuzné, možná lidi na ulici, nějaké servírky v restauraci, já nevím, kohokoliv. Prostě tam, kde tě Bůh postaví. Pane, já ti děkuji za to, že každému jednomu z nás si dal. Ty jsi řekl, že si dal dary. Někdo má jednu, někdo 10, ale každý z nás máme hřivny, máme finance, máme dostatek. Pane, já se modlím o to, aby to, co jsi nám svěřil, ať to je cokoliv, já se modlím o to, ať to můžeme rozmnožit, ať to můžeme uvolnit a nasměrovat tam, kde to má téct, kde to má být. Já se ve jménu Ježíše modlím teďka za každého, kdo je tady na této bohoslužbě a stejně tak se modlím za každého, kdo poslouchá to kázání skrze kamer. Modlím se o to, aby ti lidé, kteří jsou povoláni a požehnaní k tomu, aby vydělávali peníze, aby je mohli vydělávat poctivým a čestným způsobem, aby si je požehnal nad jejich očekávání, aby si jim dal víc, než kolik dokážou unést. Já se modlím Ježíši o to, aby tady byli lidé, kteří budou přinášet 40, 50, 60, 90% nebo i více svých příjmů, protože budou mít tolik, že to bude přetekat. Pane, já se modlím za těch 100 milionů, které chceme vybrat a které chceme získat proto, abychom mohli postavit, aby jsme mohli vybudovat nějaké pořádné centrum služeb, komunitní centrum, které pomůže lidem, kteří jsou okolo nás. Já se modlím Ježíši o to, ať ti, kteří mají ty finance, ať je můžou vydělat, ať je můžou získat, ať můžou je uvolnit tam, kde mají být. Já vám žehnám ve jménu Ježíše v každé potřebě. Pokud jsou tady lidé, kteří jsou v potřebě, anebo někdo skrze kameru nás poslouchá, kdo je v potřebě, kdo nemá na zaplacení účtu, kdo potřebuje peníze na jídlo, ať Boží požehnání je uvolněné do tvého života. Ať tě Bůh spojí s lidma, kteří ti pomůžou, ať nadpřirozeným způsobem se ty věci vyřeší ve tvém životě. Buďte požehnaní, protože jste povoláni k tomu, abyste byli požehnaní. Máte požehnaného a velikého Boha.
Máte tátu, který má dostatek, který má víc než dostatek, kterému patří všechno, co je tady. Proto nemusíte chodit jako děti chudáků, ale můžete chodit a žít jako děti bohatého otce. Ať vám Bůh v tom žehná na každém kroku, kdekoliv půjdete. Buďte požehnáni, ať vám Pán Bůh požehná, a jak jsem se loučil před 14 dny, běžte domů a vydělejte pár milionů. Mějte se krásně, ať vám Pán Bůh požehná.